Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte v Pneu TV. Upřímně, nikdo z nás nemá rád, když je třeba vyměnit pneumatiky. Takový okamžik ale musí vždy přijít, protože nezničitelná pneumatika prostě neexistuje. Ale proč? Směs pryže je vyvinuta tak, aby se přizpůsobila sebemenší nerovnosti na vozovce. Při jízdě dochází ke tření, které pneumatika opotřebovává. Pneumatika se po dobu své životnosti otočí až 25 milionkrát a projevy tohoto nepatrného tření se postupně stupňují. Životnost pneumatiky prodlužuje složení pryže, pokud je obohacené o posilující prvky. K delší životnosti přispívá rovněž taková stavba pneumatiky, která díky rovnoměrnému rozložení sil optimalizuje kontaktní plochu s vozovkou. Pro Michelin představuje životnost základní kritérium kvality. Díky svým výzkumům se stal v této oblasti skutečným lídrem na trhu. Dokud auta jezdit budou, pneumatiky vás svezou a čím déle vydrží, penízky nám ušetří. No, konec muziky a příště zase na viděnou.